Takže hej lidi, to jsem já, Pil711, vítám vás u mýho prvního videa, což je jenom informačka, jen tak říct, co bych rád nahrával. Jestli i vy byste měli nějaký nápad, co bych mohl nahrát za hru, tak mi je napište do komentů. No. A tak hlavní věci, co bych rád nahrával. Abych hrozně rád chtěl nahrávat hlavně Minecraft, multiplayer a GTAčko. Normální i multiplayer, to samé u Minecraftu. Chtěl jsem to nahrávat už s Moss Gamingem, že se to nějak nepovedlo, takže jsem se rozhodl, že nejdřív udělám informačku, abyste nějak věděli, co bych rád natáčel, jestli byste měli nějaký ty nápady. Takže to už je teda konec videa, jen prostě taková informačka, samozřejmě krátká. Takže se asi budu těšit do dalšího videa, tentokrát u nějaký hry. Tak zatím čau!